very good to, and be yet you get some really good update. But maybe when you go so yeah, lot of inže víte, papet. Takže celý život může být jak papeta. A jako i B, jako co? Co ale... Je to taky mnuchý. Mít zvolený papet a... B, jako co? Bože, když jsem někdo papet a... Mám bavil kocová, tak chci, aby tě dělal nějaká moje chodcu. Víš, že ty už můžu i sundat, jo? Zdravé středu, poslední den, a mám dva dny vám ono. Když se zjel se nemám úplně stejně. Kom, čtyři dny nebudu mít ty protože jeden to je přišel na tu noc, nebo by se říct, a nemohlo mi zase ten zrak. Jak zajímavý, že budu muset prostě je to musím jako užít tanec a info, protože tohle je informační. Chtěl jsem říct, že hele, venko co? Jo? Bude tam jsou. I z obou stran, jo. Nížo to vypadá, že on tu vůbec nesedí. Jo. Kde jsou tady, jo. Tady. A nesedí tady jako hlavě. Takže... Takže tak on tu vůbec nesedí, jo. Což je škoda. Už teď jsi vzal to pílko, že tam. A jo, co jsem. Jako, ukážu vám ty uši právě. Jo. Mě se s ním dá. Můžu nám to zpátky dát, ale... Je to dost divný. Já jsem si říkal, že... A dobře. Tady to byla zjistený. No, to je ta třetí část. Bava z toho jde jak svině. No. Vždyčně. Jako už to je pravda, že to je za svý, jo, ale... Někdy se ho dotkne, tak... No. Prostě. Tak to je pál. Už to dávám. A po nich zůstanou také díly. Ale to asi tři hlídne, tak požil to je. Skryju. Já skryju to. Úplně skryju. A je poznat, že tam je jako nějaký díry, jo? Takovou louku. Takže papet. Kdo se papet, ale že... Když někdy bude byla 30. Věděl jsem, že je 30. den. Možná budu i celý den, no takhle. Za papeta. A... Možná... Se trochu mění bává... tady těch, na modou. Protože... Nevím jak, ale se asi už chtějí, že to je tenký. A to je zase
Então, você. Viu? Toda a vida já. Viu? Isso já de. Juice. Don't try, baby, so don't try tomorrow.